Precko na nás, bacha. Máme fakt blbou zónu. Wir müssen jetzt eigentlich aus dem Haus raus, wenn sie schon gemacht haben. Jo, jsou tam, no. Pro nás? Jo, hele. Šup, šup, okay. Jdeme. Někoho jsem kreknul tam. Je, tady ještě jde. Kurva. Kde seš, jsme se rozdělili, kurva. No, já jsem tam viděl dva, tak jsem tam běžel, ale já jsem ho nestačil prostřílet. A zvedá ho. Jsou tam dva, tam jak jsem umřel. Jseš sám proti dvou. Slyš? Jo. Ne, vpravo, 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 běhaj. Zpravo jdu. Vpravo, vpravo. Čo byl napravo? Tady byli někde. Běž nahoru. Není pro za tebou. Jo, pěkně, chápe, pěkně. To bylo ty vole, jsem to tam jebal na konec, mláčku. Koukej se, brouku, koukej se. Ty se dělá, co máš doma, jo? Pěkně to bylo. Škoda, jak jsem byl, to netrefit ty dva koně, byl by klid, no. Jo, kde mám telefon? Nemám telefon. Já to nahrávám. Nahraj to. Nahráváš to? Jo. Tak mi to pak musíš. Ještě před tvojí smrti. Koukej. Vůbec nevíš, s kým žiješ, jako. Ty vždycky to neví nikdy. Vlastně to říkají, že jsem do války, jako dneska, ale tybo. Máš. Kolik jsem měl killů? 8, hezky, pěkně. Pěkně. Máš to, jak tam lítal ten magot, co se furt trfoval.